Tak, dobrý den. Já, jak bylo řečeno, tak jsem Petr Viktorin. Něco málo u mě, pracuju teda v Red Hatu. Když jsem nastupoval do téhle společnosti, tak jsem říkal, že můj koníčkem je psát open source software, takže si asi budu muset najít nového koníčka, když to budu dělat v práci. A přesně to se stalo. Našel jsem si cestu k tomu učit ostatní programovat. Takže teďka učím pro organizaci, která se jmenuje PlyLadies a spravuju portál s materiálama Naučte Python.cz. Celé to začalo někdy v roce 2013, kdy se nám na facebookové stránce vznikající Python komunity v Brně přihlásila jedna žena, která studovala na škole, měla povinný předmět úvod do programování a úplně se v tom ztráceli, takže hledali někoho na doučování. Co bylo takové semínko, které padlo na úrodnou půdu. Měli jsme rozjeté srazy pivo, kde se jako setkávali programátoři v Pythonu. Zjišťovali jsme, jak je to skvělé mít kolem sebe nějakou komunitu. Proběhl zrovna nějakou dobu předtím workshop Rails Girls, který učil ženy, jak programovat webovou aplikaci v Ruby. A kromě toho ještě taky nějakou malou dobu předtím navštívila Brno organizátorka PyLadies ze San Franciska. PyLadies jsou taková celosvětová organizace, která sdružuje ženy, které programují v Pythonu a dělají nějaké srazy. Tady ta organizátorka něco podobného chtěla udělat i v Brně, ale nenašla nikoho, kdo by to vedl. Takže když se objevila tady ta žádost o doučování, já jsem zjistil, že doučování je sice fajn, ale asi bych ty lidi chtěl naučit něco trochu jiného, než se učí na té vysoké škole pro informatiky. Tak jsem si řekl, že to tak nějak spojím dohromady a udělám začátečnický kurz. Vzniklo to tak, že napřed jsme se prostě scházeli tak nějak přátelsky. Vždycky jsem jim něco řekl o nějaké technologii. Potom občas se stalo, že to ty účastnice nepobrali všechno, takže si to chtěli zopakovat a žádali mě o nějaké poznámky k tomu, co jsem jim řekl. Já si většinou, když nějakou přednášku dělám, tak si udělám poznámky pro sebe, takže ty jsem trošku vyčistil, dal jsem je na internet. Jak jsem zvyklý z open source, tak jsem je prostě hodil pod nějakou veřejnou licencí. Pak se stalo, že ty samé poznámky začaly používat účastnice, co třeba nemohli jednou přijít, tak místo toho si přečetli tyhle poznámky. Pak si je začali číst pomocníci, protože jsem na to nestačil sám, tak se ozvali další, kteří s tím kurzem pomohli vysvětlovat nějaké jednodušší problémy třeba individuálně na tom kurzu, takže si mohli projít, o čem vlastně ta hodina byla. Pak se začali ozývat lidi odinuť, třeba z jiných měst nebo lidi, kteří z nějakého důvodu na ten kurz se nedostali. A postupně z toho vznikly i kurzy v dalších městech, které byly vedeny stejným způsobem. Takže takhle od nějakých mých poznámek. Tím, že jsem je dal prostě k dispozici a postupně jsem je vylepšoval, tak se staly učební materiály, které se spoustě lidem docela líbí a spousta lidí se podle nich naučí programovat. Takže já z toho jdu asi z jiného úhlu, než tady učitelé, co jste. Já jsem nestudoval pedagogiku, v podstatě nic nevím o tom, jak lidi něco naučit. Zkouším, jak to jde. Na druhou stranu umím dost dobře programovat, takže vím, co je potřeba naučit, co se těm lidem bude hodit podobně. Když jsem byl na PyConu SK loni, tak jsem byl docela unešený z toho edutracku tady, když jsem poznal prostě ty lidi, co umí učit.
jak se tady bavili, takže doufám, že vás trošku obohatím tím, jak na to jdu z takového trošku amatérského hlediska já. Tak, čili to bylo něco k tomu, jak to dělám. Jo, ještě něco víc k tomu, jak to dělám já. Snažíme se naučit nějaký základ toho, co každý programátor potřebuje. Jo? Takže je tam samozřejmě Python, je tam nějaká příkazová řádka, která dneska už teda tolik potřeba není, ale máme s ní zkušenosti, takže to vedeme spíš od příkazové řádky nahoru. Je tam Git, takže potom můžou spolupracovat mezi sebou, můžou se zapojovat do větších projektů. Je tam nějaké HTTP, je tam nějaké testování, ale neděláme tam třeba webové technologie, které necháme na další kurz, neděláme tam práci s daty, které zase je spousta možností, jak na ten začátečnický kurz navázat, a tyhle dveře necháváme otevřené. Opravdu se snažíme naučit nějaké základy, které jsou potřeba vždycky. No a protože základy sami o sobě nejsou jsou takové suché, tak jsem se rozhodl učit na hrách, to znamená, tvoříme složitější a složitější hry. Hry jsou dobré v tom, že zabaví každého, takže kdybychom dělali, já nevím, třeba tu analýzu dat, tak je tam spousta lidí, které to nezajímá. Když udělám hru, tak sice to nikomu nepomůže v profesionálním životě, ale každého to aspoň baví, aspoň když se to vede. Takže tak nějak je dělaný ten začátečnický kurz. Co neděláme? Neděláme algoritmy, neděláme tu informatiku, neděláme webové technologie, neděláme obecnou počítačovou gramotnost, nějaké psaní textu ve Wordu podobně. Jak jsem říkal, neděláme datovou analýzu. Jo? Takže opravdu takové ty základy programování. Možná jste viděli Lightning Talk z PyConu v Česku, kde Jirka Výraška říkal o 20 řádkách Pythonu, na které je nejvíce hrdý. Je to takový docela základní kód. Každý programátor by to zvládl napsat, ale ušetřilo to nějaké doktorance nebo nějaké doktorce analýzu DNA, kterou předtím dělala ručně, tak jí to ušetřilo spoustu hodin týdně, mohla se věnovat nějakým složitějším věcem, něčemu, co opravdu potřebuje to vzdělání a ty znalosti. No, takže mým cílem je, aby každý mohl napsat takovýhle nějaký jednoduchý kód, zautomatizovat si práci, na kterou jsou počítače lepší než lidi, nebo aspoň, když už to nedokáže napsat, tak aby měl nějaké povědomí o tom, že tyhle věci dělat jdou a že když si najde nějakého programátora, tak něco takového zvládne profesionál za 20 minut. No, a ušetří to potom spoustu času. Doporučuju to, je to ten Lightning Talk na 5 minut, když tak se na to potom podívejte. Tak, způsoby, jak se naučit programovat, ze těch způsobů je strašně moc. Tady bych chtěl trošku porovnat to, co dělám já a to, co dělají ostatní. Jako první tady mám ukázku nebo logo vysoké školy. Na vysoké škole, když jdete na informatiku, naučíte se informatiku, což je trošku jiného, než naučit se programovat. Jo? Naučíte se algoritmy, analyzovat různou časovou složitost, architekturu složitých systémů, podobné věci, které profesionální programátor potřebuje, ale myslím si, že normální člověk tohle potřebovat nebude, nebo se aspoň může zeptat toho profesionála, a je potřeba prostě učit nějakým jiným způsobem, je něco trošku jiného. Další věc na školách, kterou neděláme my, je hodnocení. No, na škole je potřeba toho studenta nějak ohodnotit, dát mu nějakou známku, dát mu nějaký domácí úkol, zkontrolovat, že neopisuje od někoho jiného, což jsou docela časově náročné záležitosti. My jsme v podobném komunitním duchu udělali i kurz pro vysokou školu a právě tady to hodnocení, ty domácí úkoly, které musí být pořád jiné, aby se neopisovalo,
a podobně, tak zabírá nejvíc času. Jo? Takže to je asi ten největší rozdíl mezi tím, co děláme my a co se dělá na školách, že je tam potřeba dát čas do toho hodnocení. Jo? Takže v té škole je cíl nejenom to ty lidi naučit, ale i nějak je ohodnotit, dát jim nějaké známky. Další věc, kterou pokud neznáte, tak si určitě, se určitě na ní podívejte, je software Carpentry, což je obrovská inspirace pro nás. Oni dělají kurzy pro vědce. Nejsou příliš známí, nejspíš proto, že se snaží si tu značku udržet a dělat to prostě profesionálně, aby to mělo nějakou úroveň. Ty jejich materiály jsou opravdu dobré, nicméně použít je pod touhle značkou může jenom někdo, kdo je od nich certifikovaný. Takže není jednoduché se na tenhle kurz dostat. Nicméně všechny ty materiály jsou otevřené, takže použít je můžete jenom ne tady pod touhle značkou. Další způsoby, jak se naučit programovat, jsou různé online, třeba videokurzy nebo i normální online kurzy, které jsou fajn. Co mě na nich chybí, je právě ta komunitnost, jo, že ten, kdo to učí, je v kontaktu s těma lidma, kteří se učí, můžou se navzájem ovlivňovat i můžou dostávat i zpětnou vazbu příměji, než když jeden autor dělá ty materiály pro celý svět a není tam jako někdo na té lokálnější úrovni. Další, co tu mám, jsou Django Girls. To je podobná věc, ale dělají jednodenní workshopy, které jsou spíš motivační. Jo? Django Girls nejsou o tom, že se ty účastnice něco naučí, ale že se motivují, že zjistí, že můžou udělat webovou stránku, že prostě je to v lidských možností, zjistí, jestli se jim takováhle práce líbí, jestli by si o tom chtěli najít něco víc. Ale vždycky, když jsem byl na Django Girls, tak na konci byla taková otázka, co dál. Jo? K tomu, komu se to líbí, tak co dělat dál. Jo? Jít na vysokou školu je příliš velká investice. Materiály online nejsou pro všechny, ty potřebují nějakou vnitřní motivaci, kterou ne každý má. Takže ty dlouhodobější kurzy, co dělám já, tak jsou takovou odpovědí na to, co po těch Django Girls. Pak tu mám Czechitas, možná znáte další organizace, co učí ženy. Ty se od těch mých kurzů liší hlavně tím, že jednak jsou placené, což my neděláme proto, že s penězma je spousta papírování a prostě nechceme to řešit. Kromě toho, pokud chcete zaplatit férovou mzdou dobrého programátora, tak to asi nemůže být nějaký otevřený kurz pro lidi, co možná se jim to líbí, možná ne. Tam už potřebuje být trošku větší motivace. No, takže i ty odměny jsou tam spíš symbolické a bez nich to jde taky. Další věci jsou nějaké profesionální organizace, které vás to naučí za peníze. O těch příliš nevím. Ty většinou mají uzavřené materiály, na které se člověk ani nemůže podívat. Možná to dělají dobře, možná ne. Další tady mám příklad Kiwi. Kiwi dělají, nebo Kiwi.com dělají workshopy, které fungují jednak jako prezentace té firmy, jednak jak samozřejmě předávají informace, předávají zkušenosti, vědomosti a jednak je to i náborová akce, takže když na ten workshop přijde někdo dobrý, tak si ho zadají do systému a dají mu i práci, což je samozřejmě dobře jak pro toho účastníka, tak pro tu firmu. Nicméně nedá se tomu úplně říkat komunitní, když to vlastně dělá firma a je to celé organizované tou firmou. Pak tu máme knížky, jako příklad populární programu je v Pythonu. To se liší od kurzu samozřejmě tím, že knížka je jednou vytištěná, pak už se nedá příliš měnit. Když mám online kurz nebo opakovaný kurz, tak s každým během tam můžu něco přidávat. Potom tady mám, nevím, jestli znáte tohle logo v rohu, Read the Docs, dokumentace. U každého projektu populárnějšího softwarového máte nějaký tutoriál, z toho se můžete
technologii naučit taky. Problém toho tutoriálu je, že často není příliš často aktualizovaný, není tam zpětná vazba příliš dobrá mezi tím začátečníkem, který si ten tutoriál čte, a tím, kdo ho napsal. No, takže všechny tady tyhle způsoby, jak se naučit programovat, jsou skvělé. Já se zaměřuju na něco trošku jiného a svého. Tak, konkrétně. Pro mě je důležité mít otevřený obsah. Byla tady přednáška před pár hodinami o tom, co to ten otevřený obsah je. Abych to zhrnul, tak pro mě je mnohem důležitější, než něco vytvořit, zajistit, aby na tom mohli stavět ostatní. No, jestli znáte open source, typicky třeba operační systém Linux začínal tak, že to vytvořil nějaký chlápek ve Finsku jako hračku, dal to veřejně k dispozici a řekl, ale tady je nějaká hračka, z toho asi nic nebude, ale bylo fajn to vytvořit. A pak se na to začalo nabalovat, protože každý na to mohl začít nabalovat a dneska je to velice populární systém minimálně na serverech. No, takže tady vidím takovou paralelu mezi otevřeným softwarem a otevřeným obsahem nebo učebním materiály. Aby to bylo takhle otevřené, aby se na to dalo nabalovat, tak je důležité to jednak dát k dispozici, jednak se o to potom starat. No, takže když tam někdo přidá nějaké vylepšení, tak to zkontrolovat, upravit možná a začlenit. Je to celkem hodně práce, možná kdo tady děláte s otevřeným softwarem, něco spravujete, tak víte, že to starat se o to není jen tak a je to trošku jiná práce, než ten samotný obsah tvořit. Dál, to už jsem zmínil předtím, máme bezplatné kurzy, nemáme rozpočet. Většinou to, co potřebujeme, je nějaké místo, konferenční místnost v nějaké firmě. V té firmě se konference už večer nedělají, takže nám přenechají nějakou místnost zadarmo. Dostanou se, nebo dají si logo na stránky, takže z toho mají nějak. Halo? Co to dělá? Slyšíte mě vzadu? Neslyšíte? Pořád ne? Tak já budu mluvit, třeba se to zapne časem. Nic. Je to dobré? Skvěle. Tak. Omlouvám se za technické problémy. Takže máme bezplatné kurzy, nemáme rozpočet, peníze v podstatě nepotřebujeme, dostáváme jenom místnosti. Což má i druhou stránku, a to je, že tyhle kurzy je docela složité sponzorovat. Pokud jste firma, která na to chce dát peníze, tak není na co. No, čili buď to dát nějakou tu konferenční místnost, nebo občas děláme hardwareové workshopy, kde je potřeba sehnat ten hardware, takže tam se nějaké peníze hodí, ale obecně je to dělané tak, že ty peníze příliš potřeba nejsou. A funguje to, což je docela fajn. Tak, další věc, kterou jsem zmínil předtím, je, že neznámkujeme. To znamená, motivace je na těch
účastnících. Jo? Oni jsou ti, kteří je potřeba naučit, teda který se chcou naučit. My je to chceme naučit, ale pokud je to nezajímá, tak to jako nebudeme do nich nutit. Všichni, co děláme ve volném čase. Známkování je dost otrava. Teďka se snažíme dělat, nebo přemýšlíme nad tím udělat nějaké automatické testy, automatické známkování, ale přece jenom ta automatika nenahradí nějakou komunikaci. No, to znamená, spoléháme na to, že když má někdo problém třeba s úlohou nebo jak s čímkoliv jiným, třeba i s něčím, co nesouvisí s kurzem, tak prostě přijde za těma dobrovolníkama, který to učí, nějak se domluví, nějak se to naučí dál. Jo? Takže většinou teda se na konci předávají nějaké diplomy o tom, že se absolvoval tento kurz, ale to je v podstatě kus papíru se jménem, jo? To je vytištěný někde na tiskárně. Jo, takže spoléháme na tom, že lidi se to naučit chcou. To je důležitý rozdíl proti školnímu prostředí. Ty kurzy konkrétně, co učím já, tak bývají pro ženy, což rozhodně není podmínka. Můžete udělat takový komunitní kurz pro kohokoliv. Ty navazující nebo pokročilejší kurzy už snažíme se dělat pro všechny. Pro ženy je to z důvodů, do kterých tady asi nebudu příliš zabíhat. Možná víte, že je prostě snaha do IT dostat víc žen, takže tyhle kurzy se cílí na ně. Nicméně je to dělaný tak, aby když se tohle někomu nelíbí, aby si mohl ten kurz založit vlastní a mohl použít veškeré materiály, veškeré know-how, které máme pro jiné kurzy. Jo? Takže tohle je něco, na co se zaměřujeme konkrétně my, ale ten kurz, co děláme, je dělaný pro všechny. Tak, máme materiály online, což znamená, že můžeme ten kurz neustále vylepšovat, když tam někdo najde chybu, tak se prostě opraví a nejhůř za pár dní se snad dostane na stránky. Další věc, co tohle umožňuje, na rozdíl od například od knihy nebo i od kurzu typu Code Academy nebo podobně, je, že si každý ten kurz můžeme přizpůsobit. To znamená, že když se v Ostravě rozhodnou, že Git je příliš složitý a že to je lepší udělat až v nějakém navazujícím kurzu, tak prostě přeskočí několik lekcí a zajistí, nebo samozřejmě musí si zajistit, že potom ten obsah nějak navazuje, ale je možné tohle toto udělat a i ty materiály jsou na to přizpůsobené, že prostě každý kurz tam má vlastní osnovu a tu osnovu si každý kurz může měnit podle sebe, jo, nezávisle na těch ostatních. Kurzy se dají projít jak naživo, tak z domu od počítače, což je dobré jednak pro lidi, co třeba na kurz chodí a jednou nemůžou, jednak pro ty lidi, kteří to celé procházejí z domu, na kurz se nedostali třeba z kapacitních důvodů. A je to samozřejmě dobré i pro organizátory dalších kurzů, jo? Že zorganizovat tenhle kurz v Novém Městě není žádný problém, protože všechno, co ten přednášející by měl říct, je napsané v těch materiálech. Jo? Není to jako u některých jiných komunitních kurzů, že ten lektor si připraví třeba jenom slajdy, které vůbec nedávají smysl bez té přednášky. Tak tomu se snažíme tady vyvarovat. To, kam to teďka směřuje, ta výroba nějak těch materiálů, je workflow, který možná znáte z open source, z Gitu a z GitHubu. Myslím si, že by to bylo skvělý mít to takhle, ale všude tomu něco chybí. Takže jak udělat nějakou změnu v materiálech? Potřebujete si napřed udělat vlastní kopii těch materiálů jenom pro sebe, jenom pro svůj kurz, kde si můžete hrát, kde si to můžete zkoušet jenom pro sebe. Jo, to,
Tady, když máte třeba tištěnou knížku, tak máte problém, když používáte kurzy, které jsou někde oficiálně online, tak opět máte problém, tohle příliš nejde. Na to je potřeba, aby ty kurzy byly otevřené. Pak to nějak změníte. Tady je zase důležitý, aby ta změna byla nějaká jednoduchá, aby nebyly potřeba nějaké speciální znalosti na to, aby se ta změna udělala. Na tom my pracujeme. Tady mají problém třeba videa. Jo? Když si chcete pozměnit videokurs, tak to v podstatě musíte natočit celé znova. Jo? Proto preferujeme texty. Ideální tady by bylo nějaké rozhraní nějakého editoru. My to máme v Gitu, takže je potřeba umět trošku s Gitem, aby se ta změna tam dala projevit. Místo na nějaké vylepšení, aby to bylo jednodušší pro ty učitele. Pak je to potřeba otestovat. A tady narážejí třeba Django Girls. Jo? Django Girls, nevím, kolik tady děláte mentory Django Girls v neděli, ale existuje slovenský překlad jejich materiálu a aby se tenhle překlad použil na tom workshopu v neděli, tak je potřeba ten překlad poslat centrální organizaci Django Girls, aby se to objevilo na jejich stránkách. Jo? Takže když přijdete na web Django Girls, doklikáte se tam do Bratislavy na materiály, tak tam uvidíte materiály z centrální organizace a v momentě, kdy to přeložíte a přeložíte to na poslední chvíli, chcete to tam dát, tak je potřeba, aby lidi z centrální organizace na to zrovna měli čas. No, od té doby, co to přeložíte do toho workshopu. No, takže tady si myslím, že tohle to nám jde docela dobře, protože máme ty materiály pro každý běh zvlášť a jsou víceméně oddělené. Samozřejmě je tam co vylepšovat, ale to, že se to dá vyzkoušet ještě předtím, než se to dá někde oficiálně, si myslím, že je skvělé na to, že každý učitel si může experimentovat, může dělat změny na poslední chvíli. No a poslední věc, co je potřeba, je, pokud ty změny se osvědčí, pokud jsou otestované, pokud jsou dobré, tak je zase dát k dispozici zpátky všem ostatním. Jo? Tady je potřeba někdo, kdo se o to stará, kdo zná nějakou tu koncepci, aby to bylo nějaké ucelené, aby si tam každý nedělal, co chce. A taky někoho, kdo je aktivní a o ty změny se stará. No, takže já si myslím, že něco takového, kdyby se nám podařilo časem vytvořit a pracujeme na tom, takže by to na podobné kurzy bylo ideální. Tak, teďka trošku k tomu, kdo všechno podobné kurzy dělá, jak se člověk může zapojit. Tak samozřejmě je tam nějaký účastník, který přijde, něco se naučí, dostane nějaké úkoly, ty úkoly vyřeší a je to vlastně celé dělané pro tyhle účastníky, tak to je taková základní role. Pak tam máme nějakého lektora, člověka, co stojí za pódiem a přednáší. To samozřejmě by měl být někdo, kdo té problematice rozumí. A tenhle člověk z toho dostane to, že samozřejmě si trénuje přednášení před publikem a kromě toho funguje i jako nějaký mentor, ke kterému se dostanu za chvilku. Kromě toho hlavního přednášejícího tam jsou organizátoři nebo organizátorky a tam je důležité, že lektor a organizátor není ta stejná osoba. No, v minulosti jsme to takhle měli, ale organizátor dělá věci jako stará se o nábor těch lidí, o komunikaci s těma účastníkama, stará se o to, aby byly všechny materiály připravené, aby
aby byla k dispozici ta místnost a podobně. Takže ten lektor, ten profesionál, pak v podstatě může přijít třeba na 2 hodinky týdně a nic dalšího do toho nemusí dávat. Takže to uvolňuje ruce a lektor potom nemusí tak brzo vyhořet. Pak tam máme pomocníky, mentory, kouče, lidi, kteří pobíhají po místnosti a když se někde vyskytne nějaký problém, někde chybí závorka nebo je špatně odsazeno, tak ten problém vyřeší. No, tohle jsou lidi, kteří můžou být taky profesionálové, nebo to můžou být třeba lidi, co ten kurz prošli v minulém běhu a chtějí si zopakovat ty znalosti a přitom pomoct dalším lidem. No, takže když někdo tím kurzem projde, chce si to zopakovat, tak mu říkáme, pojď nám pomoct takhle s tím učením. Funguje to velice, velice dobře. No. A tady bych asi poznamenal, že žádná z těchto rolí není na full time. Že každá z těch rolí je jenom na ten nutný čas, kterého není za stolik. Takže to pro ty lidi není taková investice. Jo? Dokonce ti koučové, ti mentoři můžou třeba přijít na poslední chvíli bez toho, aby se někde ohlásili. Je to takové volné, takže tam potom ty lidi rádi chodí. Pak tu máme samozřejmě autora materiálu, maintainer, to znamená někdo, kdo se stará o tu infrastrukturu, o ty materiály samotné. Případně tam může být nějaký sponzor, nějaká firma, která to podporuje z různých důvodů, ať už aby měla logo na stránkách, nebo proto, že chce, aby se její zaměstnanci takhle angažovali, protože i ti zaměstnanci z toho něco dostanou. Samozřejmě všichni víme, že nejlepší způsob, jak se něco naučit, je to naučit někoho jiného. Pak člověk přijde na všechny ty malé problémy. Takže jak ti lektoři, koučové, tak i ti sponzoři by z toho něco měli dostat zpátky. Kromě toho, když člověk umí, nebo když se člověk setká s těma začátečnickýma problémama, ví, jak prostě lidi, kteří to ještě tolik neumí, přemýšlí, tak si myslím, že je potom schopný napsat mnohem udržitelnější kód, jo? Že ví, jak fungují lidi, kteří to budou udržovat po něm, umí věci zjednodušovat, umí věci vysvětlit tak, aby byly pochopitelné. No, takže i pro ty, co to učí, to má rozhodně výhody. No a důležité je, že tam nejsou nějaké tvrdé linie mezi tímhletím. To jeden člověk může dělat víc věcí najednou, může přecházet z jedné role do druhé. Když tomu člověk chce věnovat víc času nebo míň času, může si zvolit, jak moc se zapojí. No. Tak, kromě těch začátečnických kurzů děláme i kurzy navazující. To byl problém ze začátku, že jsme udělali kurz a pak jako jsme nevěděli, kam ty lidi poslat, podobně jako s těma Django Grill jsem říkal na začátku. Ten kurz, začátečnický kurz člověka udělá začátečníka. To znamená, dá mu dostatek informací na to, aby se potom mohl rozhodnout, co studovat dál. Jednak teda, jestli ho to vůbec baví, tato věc, jednak kam se zaměřit, jestli na webové technologie, jestli na analýzu dat, jestli na nějakou robotiku nebo podobně. Tady mám obrázek stromu, jo? Ten začátečnický kurz vás dostane tady do té vidličky a pak je na vás, co dělat dál. Důležitý na tom začátečnickém kurzu je to, že potom víme, kde ty lidi jsou, kolik toho umí, co je potřeba nebo odkud je potřeba je učit dál. Takže třeba v Praze mají takzvané pyworkingy, workshopy, kde říkají, že je potřeba mít znalosti na úrovni začátečnického kurzu a od tam se potom dělají třeba ty weby nebo pokročilejší testování
a podobně. No, tak. Kdybyste to chtěli zkusit sami, mám nějaké praktické tipy, jak podobné kurzy dělat. Co se nám strašně moc osvědčilo, je systém červených a zelených papírků, který jsme převzali ze software Carpentry. Funguje to tak, že ten člověk, že prostě máte místnost plnou lidí a ty lidi dělají nějaký úkol a v momentě, kdy se zaseknou, kdy si neví rady, nebo když mají nějakou otázku, nebo když prostě chcou kontaktovat nějakého kouče, tak vylepí zezadu na notebook červený papírek a když je kolem nějaký volný pomocník, tak přiskočí a problém vyřeší. No, takže ty lidi nemusí zvedat ruku, nemusí mluvit, což lidi dělají neradi. Stačí nenápadně vylepit papírek a dostane se jim pomoci. Taky máme zelené papírky, které fungují tak, že když je nějaký problém k řešení, nějaká úloha, tak když je ta úloha hotová, tak si lidi vylepí zelené papírky, takže člověk na první pohled vidí, kdo to už má hotové a kdo ne. No, a v momentě, kdy je spousta zelených papírků a pár míst, kde ještě ten zelený papírek není, tak pomocníci můžou začít pomáhat těm, kteří jsou nějakým způsobem pozadu. Mhm. Tak, mentor nesáhá na klávesnici. Vždycky, jednak teda klávesnice jsou různé, takže se na nich nedá psát univerzálně. Jednak je super, když ten účastník si všechno napíše sám, může nad tím přemýšlet. Další tip, začněte pomalu, klidně začněte třeba se třema účastníkama, vypilujte si ty materiály, tu techniku a pak můžete růst. Další podobné tipy se snažíme dávat na Read the Docs, na tenhle ten dokument, který existuje už docela dlouho. Jsou tam i odkazy na podobné tipy. Možná jste některé už viděli v jiných kontextech. Jsou takové docela standardní. Tak, tady bych asi skončil s tím, proč zrovna Python. Python učím jednak proto, že jazyk se dobře učí a jednak kvůli té komunitě, jo? Protože ta komunita i před těma kurzama, hlavně po těch kurzech, kdy se do té komunity dostali nováčci a dostali se tam lidi, kteří je rádi učí, tak je velice přátelská, tolerantní k těm nováčkům a lidi tak nějak přemýšlejí o tom, že ne každý je na jejich úrovni a že když mají třeba nějakou přednášku na srazu, tak je potřeba vysvětlit nějaké začátky, zamyslet se nad tím, kolik toho člověk umí a kolik lidí vlastně ochuzuju tím, že něco jednoduchého nevysvětlím přímo na té přednášce. Tak. To je ode mě všechno. Díky. Z publika nám přišly otázky. Na vás máme na ně asi 5 minut. Takže prvá je, aký je priemerný počet účastníkov vašich kurzov a či sú to teda naozaj len ženy? Průměrný účastník na mých kurzech v Brně je na začátku něco pod 30. Postupně to odpadává, protože je to i jako, že tam lidi zjišťují, jestli to programování je pro ně, takže končíme zhruba na něco nad 10 většinou. To byla další otázka. A jestli jsou to jenom ženy pref, nebo takhle, já to neorganizuji, já jsem jenom ten učitel, takže organizátorky ženy preferují, ale když je místo, tak se tam dá přijít, i když jste chlap. Nicméně apeluju na ty, kterým se to nelíbí, založte si prosím vlastní kurz, je to dělané na to, abyste ty materiály použili i vy. Ďakujem. Ďalšia otázka, ako často sa stretávate? Jednou týdne, na 2 hodiny vždycky. Uh-huh. A ten kurz má 3 měsíce. Uh-huh. A aký je priemerný vek účastníčok? Či sú to zväčša pracujúce osoby, alebo študentky? Či ste sa stretli napríklad s dôchodkyňami, alebo ženami na materskej? Je to mix. Průměrný vek nebudu říkať, pretože tá odchylka je
tak velká, že by to nic neříkalo, kromě toho to nevím. Nicméně ano, jsou tam studentky, je tam spousta studentek, je tam docela dost paní na mateřské, důchodkyně tam chodí. Teďka máme na středečním kurzu, ještě jsem ji neviděl, ale prý je tam nějaká žákyně základky nebo prostě někdo hodně mladý. Jo, takže věk je prostě kdokoliv. A ty důchodkyně končí a ten kurz? Ano. Dokonce jedna teď chodí na pokročilý. Ďakujem pekne. Ja som sa ešte chcela spýtať vlastne, že či aj zistujete, že akú majú motiváciu tie ženy, ktoré prídu na ten kurz? Jo, to je práve jedna z vecí, co dělají organizátorky a ja príliš moc nevím. Nicméně väčšinou je to uplatnění v zaměstnání nebo porozumění tomu, co vlastně ty programátoři dělají. Třeba lidi z HR chodí s tím, že by rádi věděli, na co vlastně nabírají. A chodí tam i lidi, kteří to už někdy zkusili a chcou prostě v tom pokračovat, že je to opravdu baví. Takže mamička, ktorá potrebuje do toho vidieť, aby mohla dieťaťu v škole pomáhať. Také ste nemali, hej? Dobre. Neviem, ja k týmto informáciám osobným prístup teďka už moc nemám. No. Tak ďakujem pekne. Ešte raz. Ďakujem.